Dobrý den, jmenuji se Patrik Jandejsek, jsem z Letohradu, je mi 12 let a do Zlatýho voříčku jsem se přihlásil z kruhy a budu tam tancovat. Takže tohoto certifikátu se moc cením, je za vytvoření nového českého rekordu. Překonal jsem ho letos a překonal jsem vlastně svůj rekord. Letos jsem dal 35 obručí, minule 30 a teďka jsem to dal za necelých 11 sekund a byl vytvořen v červnu 2010 v Belřimově.